Hrálo se mi dobře, atmosféra byla fantastická a dopadlo to výborně pro nás, takže jsem spokojený. Přesně tak, trenér chtěl, aby jsme byli trpěliví a hráli naši hru a dostali jsme dva góly v podstatě z ničeho. U obou jsem byl, takže mě to štve, ale na tabuli svítí vítězství, takže je to jedno. Co jste říkal Šimimu, který vlastně rozhod dával první góly sezóně? No, já jsem mu hlavně děkoval, že mě oškubal, no, musím tam pustit něco do kabiny taky. Tak jako, jak se to vezme, no, pro mě docela dost, ale to nevadí, rád to dám, protože ten zápas jsem si užil a tohle soupeře jsem chtěl za každou cenu porazit, takže je to super.